Tak jo, já mám takový nápad. Takový menší nápad. Je to spíš myšlenka, ale jestli to splníte, tak vám vygajdám řídě. Všem. Ale tak jo, jdem k tomu. Na věc. Hlavní věc tady v tomhle gangu je sehnat vibrátorky a kondomky. Já mám radši kondomky. Bylo by to pro mě lepší a nestydím se za to, tohle to říkat. Miluju bachročka koňáčka a občas mu strčím můj kládu a s kondomkem do kaďaku. Občas mu ho natrhnu, ale mu to nevadí. Má to rád. Můj koňáček prostě. Že bachročko, koňáčko. chtěl jsem jenom říct, že hlavní účel a úkol toho leggingu je sedat na toho blbečka vedle mě a neposlouchat to v ničem. To je cip. Jasné, pane. No dobré, jděte od něho. Já ho zbiju, jo? Tak jo, čau. Ahoj, bachročku. Dáš mi prosím vibrátorek? No vlastně, na mě se může spolehnout. Počkej, musím si usrat. To mi nestačilo. Musím ještě. Tady máš vibrátor. Takový maličkej, no, tak to mě překvapil. No. Bav, Zarek jsem, tak máš pro mě nějaký ten tank? Pičo,